Bustec, taky to stec. Vítejte u druhé epizody z Tekitu, končí jsme úplně na tom stejném místě a tom úplně to stejný. Tak a jdeme pokračovat naší stavbě baráku a ty části máme na jen blbě. Takže to se si nejdřív všimli. Takže takhle tady musíme přesunout, ještě jeden blok, ano, tady vykopem. Tak, a bum. Jsem to sam. Tak. A to vezmeme. Tady to nemusí být. Teda tady to nemusí být. Tak. To je dobrý, no to už se. Ne, teď to takhle. Tak. A tady máme ty půlboky. A ty násem. A hotovo. Tak. No a už tak. Takže. Si uskladíme pár věcí. A budeme těžit. Takže si vezmeme ty základy. Si určitě jídlo. Určitě dřevo. Tak kobl. Ještě takhle trochu dřeva. No. Tak. A to je moc. Tak. Podvodu vlastně se nebude. Zaskupneme sem. S tím se nebude, asi nic nebojím. Skyně. To je velká skyně. Tak. Hop. Padlajs. Zvuky si vlastně. Tak. Bereme, tady jsou vajíčka. Slapičky, vlastně nechám. Tak. Kde pak máme nějaký... Je pauček, ten sám bude hodně na stringy. Vypadí džuky. Takže. Let for the two. Hodně pasete. Tak. To tak už bychom měli přestat říkat, ne? Tak a tak. A tak to mám říkat. Tak jo, tak. To je ta ropa. A jdu kopat nějaký ten tunel. Ocelot. No, žádný ryby. Počít ocelot. To přidaný na trojce, ne? Na dvojce? Tak je na dvojce, no. To nedládnem. Tak. A jde se kopat. Tak kopáme se. Kopáme se starám na cobblestone. Berle. Tak. Se kam pokopám aspoň. Seženeme aspoň železo. Jsme ho hodil. Plná iron furnace. Nesmíme se mlátit do hlavy. Tak. Ty kabelní špůl. Takže. No. Kopeme, se nás teď nikdo nevyruší. Chci jsem si měl dát asi neušit. Od zefulku. Od základní neba. Doufám, že to bude lepší než ty padání masa z prasat, protože jako... Nevím, proč mi to nějak nepadá. Vždycky mi padlo aspoň jedno. No, už jdem prst, tyjo. A to nabrát. No, společně se vidím.
Slyším vodu a lávu. Co zasím hodně na práky. A myslím, že tam někdo chodí, nebo... A tady to láva. Tak. No. Tak už tam mám nějakého vodního pramene. Ale skala to nás tak kam se ještě. No, hodím prd, teda jako vodu. Nic. Určitě voda je nad náma, ne? Ty jako prvo. Slici zapal. Slyším vodu. No, určitě je blízko. Hodně blízko. Za chvíli mi dojde k ním páč. Načistě jsem si za to dřevo. Zakrývání jde nade mnou, to je vrak. Vůbec hodně kouku. Já jsem salák. Tak si uděláme to udělat. Tak. Crafting table. Máme dost toho koblu. O, super. Se keká jedno použití. Ještě 41 jsme. Neobjevil jsem žádnou zatím rudu. Nemyslím žádnýho rudu. Chápete jméno, rudu. A prostě rudu, železo. Ty, koper. To je bohatý tu jeskyně. A žádná jeskyně se nenajde. Jsem jako byl. Hele, něco jsme našli. Teď nevím, co to je, takže je to bude vidět. To je kopr, ne? Jo, kopr. Nová ruda. Kopra. O, tak mám aspoň kopr. O, víc kabely z kopru. Aspoň něco. Aspoň něco, no, nějaký kabely. Tak jdeme dál. Ale uhlí nikde. Takže lzo. To je bridge mining, ty vole. Ty vado. A furt nic. A už se 34. Ty vado. To je kopání. Hele, ten, super. Je to ten, doufám. Je to ten. To je emerald? No. Já nemám to, že železo, že to jsem... Čudu. To jsem ho neobjevil po té cestě. No, to nás vyčím. To musí mít ten železný klub. Což mi nemám. Já si vždycky takhle leknu, ty víš, to praskne. To ještě ničí.
praskne. Praskne krumpáč. Praskne mi vůdce. To mě vždycky straší. Tak. Já mám tak zasílený ten mikrofon, že kdyby jsem zapnul trochu televizi na hlas, že jinak dobře slyšíte. Tady zvuky zase slyšíte z repráku nebo z toho hry, jedno z toho určitě vyberte. Počkat. Dobrý, mám zapnutý mikrofon, tady jsem se lák, který by nebyl. Máme 2 série včera. 2 epizody. Teď jim tady jezdí traktor, který určitě slyšíte. Skvělý, před barákem jezdí tolik traktorů, tyjo. Úplně to тут. Tak. Výška 20. Žádný železo. Když se normálně objevuje. Takže já jsem emerald, takže ne na nic. O, emerald možná něco je, ale... Vypadněte traktory, vypadněte! Možná to něco je, ale já to nevím. Jsem ještě nezkoumal, co vůbec je emerald. Tady vtěk. Výška 17. Můžu rovnou dělat bench mining, to už. Co říkáš, že slyším málo? Pecka. Hele, skínka. Super. A redstone. No, nemůžu klikat. Teď už je. Tak. Lagy. To jsme tady určitě něco spamuje. Lagy. Jsme výšce 12, takže jsme konečně jeskyní s lávou. Ty, co ocenění, ty vole. Kopot, vykopal jsem asi 5 staků. A nakonec jsem našel. Slagy. Nějakou cestu. To jsou debilní zvuky. Co se tak laguje? Ty vole, to jsou lagy. Tak. Čeho opatrně dokopu. Tak. Tak. A mám to. A redstone, a nic.
to mám tuto. To jsou lagy. Když mám 10, tak místa nejisku, tyjo. To. Bude moc to nemůže sekat. Tak kdy byl? Jo. Tak. Já píšu točky. A končí. Tak. To není uhlí. Co to? Ty oprdele. Ježiši, aspoň nějaké světlo. To není uhlí, aha. A je to černý. Je to taky černý, vypadá to jako uhlí. Ty vole! Ale super. Já nechci fighting. Kurva! Co? Co? No to si teda prdelsky děláš prdel. To si. To si na země má krám dělá prdel. No ty vole. U jakýho jezera to bydlíme? A to je nějaký vykácený. A tam nic není postavený. A to si až prdel. Je to vykácený a má tam něco postaveného. Tady! Ne, to není ono. Je tam džungle, to vím. Je to kousek od spamu. Ty vole, jsme se posrali teda. Co tam to laguje? No, lidičky. Čekajte. Tak. Já si pamatuju, že jsme začínali. No, pecka. To si užiju. Jo, vlastně je to u sněžního biomu. No, to jsme teda v prdeli velký. Jsme ve velký prdeli. Sněžný biom, ty vole. To se mi snad může vždycky stát, ty vole, ne. Mně se to může stát. Ty vole. Lagy. Skeleton. Odlaknu si. Ty vole. Je to u sněžního biomu. Pavouci jsou doufám neutrální. Ne, ještě nejsou. To je skeleton, který hoří. Ne, nešel jsem do mor. No, to je asi pozdě. Ty vole, no to si až prdel. To se teda projde hodně dlouho. No, zkusíme to teda najít, no. Takže džungle. To je klasa, tady máme tam oceloty. Tak, no. Creeper a džungle, a to se pěkně shoduje, protože džungle je krásně zelená, a creeper je zelený, takže nevidíte. A navíc on se tady dobře docela spawnuje. Je sněžný biom. Jsme už sněžního biomu. Já bych, že to byl takový jezírko prostě.
to vlastně jezero a okolo toho byl sněžný biom. Co mi to ukrutně seká. Teď něco vím. Ty vole, tam je sopka. Oh my god. Ty krávo. Sopečka. To je taky lákavý s tom zajít, ale teď zrovna ne. To je sněžný biom a ještě u toho jungle. Zkusíme to jít tudy. Když se napoje, tak já se dám normální game mode, tak to vlastně nejde. Ty, jo, vlastně mám tu nejde, tam se tak dobrý. Tak a prosvištím to tady tebe horým pádem. Já už někde tam byla taková ta, prostě ta, jak jsem tomu říkal, taková prasklina. To je hromada jezer, jako to mám tady najít. Ale sopka, to je taky dobrý. Kde jsou chobotnice? Mě se řeknou, samozřejmě. A tak tam to asi už to pokud jsme jako blízko, jsme kopali hodně daleko. Takže asi už máme dávno všude věci. No, byl tam tin a kopr. No, to si trochu hodí, ale. No nic. Tak ještě se kouknám. To je těžký. S někým bavíme, to je docela dost velké, jako, takže. A přitom najít tebe jediným. Myslím, že není velký, jako ten barák ještě ani dodělaný. A je to u jezera, a je to tam vykácen. Ty vole. A vidím jedno místo. A to by mohlo být ono. Se ti jdeme kouknout. Co to tady je? Zvrceně, to je představovat to. Koukat, to je taky docela hustý. Tak, jsme u sněžního biomu. Jsme nebyli. Tak. A. Jsme to přešli. Tam tudy. Blok. Tam se řeknu samozřejmě. Tak, a teď. Je to tady? Kurva, není. Ty krása. Bože, jsi to fakt už stát mě. No. To je dobrý. To je nejlepší věc na světě. Je tam zimní biom a je to v džungli. Jsem si tohle nahrál. Ty vole. Je to akorát takový pár bloků od tohohle sněžního biomu. Ty to asi nemá, musím posvištět. To já fakt asi nenajdu. Lidi. Já to teda posvištím. No, okay. Se kouknu. To má jako není možný, tady jako nebudu bloudit, protože s tím mým blouděním byste se viděli, kam až se dostanu. Já jsem jednou chcípnul, hledal jsem barák, takže jsem si nový barák, zase jsem chcípnul, zase jsem to ztratil. Takže jsem si nový barák, zase jsem se chcípnul a zase ztratil. A když jsem dělal už čtvrtý barák, jsem dělal začít, tak jsem našel ten první. No, nebo jsem začal na druhé, třetí a tohoto, no, takže bylo hotovo, no.
Takže potom se stalo tohle. Ty vole. Musíme najít sníh. To je jediná věc, kterou musíme najít. Teďka do zamýšlení se spavnul a... Tady je tu, tata, jako by jsem tu... No počkat. Kulatý jezero. Vykácený poblíž. A postavený barák. Jako... O, to je fakt prskeno. To je plná celá. Tady jsou takový jezírka, se dá říct, jo? Prostě... To jsem spavnul, to vím, tady to je spam. To je spawn. To vím. Meta ropa. Tam jsme vlastně šli. A pak jsme šli ještě dál. Jo, to si pamatuju. Tady je ta ropa, to jsme vlastně potom šli takhle dál. Tady je vygenerovaný, tady vidět, to je na té mapě. Tam je sněžný baum. A můj house. Co to znamená našel? Tak. No jo, on je vlastně zakrytý, to jsem zapomněl. Tak jsem tu. A omluvil jsem za těm lidem. Ale bych to fakt nějak našel, takže teď si musíme dát domov. Takhle to je fuk, to je vypadat. Tak a teďka tady ven. Tady dolů, šup. Ty vole, musíme to spadne skeleton. No ty vole. Tak ten skeleton, který jsem předtím zabíjel. Zase jsem mrtvý. Jak to, že mám furt tu postav kretenskou zastělanou? Víte co lidi? Do příštího díla si normálně to natěžím suroviny a s tou postaví něco udělám, protože nevím, proč to nejde. Ty vede. No a pastě s tím něco udělám. Protože nevím, proč tam nemůžu spavnout. Pink. Tak. Tak já se s vámi loučím a zatím dojdu domů a půjdu tam dole zabít toho skeletona a doufám, že ty věci tam ještě furt mám. Teď začal déšť, super, to se ještě pomůže. Tak, no. Tak prostě se uvidíme do dalšího díla a doufám, že už s těma věcmi se s tím čus.